No víš, milá Růženko, přece jenom jste tady nějaký čas. No, bylo by dobré, kdybyste už přece jen rodiče mají starost, určitě. To jistě, no, jako každý rodič. No, no a měli byste asi už jít domů, víš? No jasně, no tak jo, teď podám, jasně, ale tak oni zase, naši prostě asi takový starost nemají. Hla, ale půjdeme spolu, jak jsme se řekli. Já bych si ještě něco vyřídil ve městě. To víte, a pak že jo, půjdete spolu. Přišel, ano. No, tak jo. No jasně, jak jsem ti říkala, hele, prosím tě, nikam do žádného hotýlku. Jo. Ne. Já tě chci mít pod kontrolou, Arno. Hele, a budeš u mě bydlet v pokojičku. Budu. I když naši, hele, třeba budou proti, jo, chvilku. Ale oni potom, táta se dá ukecat, jo. Prostě to já zase na něm vím, protože on chce být N.